Pičo. Tak ani ty pičo, ani v kabelce nemám nápad. Tak musím na kabelku. Kamel, jsi kabelku, jsi buzerant. Když jsi oprdele. Co to za komentář ty žaluďáku? Žádnej. Ne, já tam vidím komentář. Ježiš, kdole, kámo. Kurva. Ty seš idiot, kámo. Jsi trošku zahrál. Pojď pikni, vrážko, pikni. Ty děláš, Adame, vole? Ti spadla hráči? Pečic. Aha, tak to je taky dobrý, no, že frér přežil, výborně. Ty vole. Já jsem zaspal. Výborně, dík týme. Zoufalství, kámo, teď tam bývám hodně málo. Kurva.